Vážení přátelé, voliči, naše dnešní sdělení se týká článku 43 Ústavy České republiky, který někteří poslanci v čele s ministrem války Stropnickým chtějí změnit. Proč ministr války? Z původního znění ústavy je totiž vynecháno slovo obrana. Pamětníci budou vědět, že název ministerstva na kulaťáku byl Ministerstvo národní obrany. Nejdřív bylo vypuštěno slovo národní a teď nám zmizí z ústavy i ta obrana. Změna článku 43 ústavy se týká vysílání vojáků na mise a pobytu cizích vojsk u nás. Především jde o to, že už nebudou rozhodovat volení zákonodárci v poslanecké sněmovně, nýbrž jenom malá skupinka lidí. Na tuto změnu je velký spěch, takže není čas na žádnou veřejnou diskuzi s odborníky, například s pány Števcem, Kollerem nebo Schneiderem. O informování veřejnosti víme své. Takové zpravodajství České televize vydrží sledovat jen opravdu otrlý jedinec. Veselí nebudí ani už provedená změna branného zákona. V tom smyslu, že nyní do armády České republiky lze naverbovat kohokoliv z ciziny. Je na čase přemýšlet o obraně České republiky. Co nám zbývá? Vyzbrojovat se jako jednotlivci? Domobrana švýcarského typu? To jsou témata, o kterých je potřeba uvažovat a hovořit. Blíží se volby a tak už začíná období planých slibů politických stran. Prosím, sledujte pečlivě nejenom to, o čem politici mluví, ale především, jak hlasují. Když se na chvíli posadíte na galerii v poslanecké sněmovně, tak zjistíte, že to je na pokyn. Buď tak, nebo tak. Vědí oni vůbec, o čem hlasují? Proč iniciativa Nezákladnám se bouří a nesouhlasí s tím, aby se změnil článek 43 ústavy? Jedná se konkrétně o odstavec 4 písmena A a B. Tyto dvě písmena určují charakter, k čemu se můžou, nebo za jakým účelem se můžou vysílat vojska do zahraničí a to je to důležité, za jakým účelem, nebo jak dalece můžou mít pobyt u nás v České republice. Byly uvedeny důvody, že vojska se můžou vyslat do zahraničí proto, aby zachránili nějaké občany, který by tam někde zůstali. A druhý důvod byl, že potřebují mít možnost vysat vojáky v otázce rychlých nasazených sil v rámci nějaké operace. Když jsme pozorovali tyto důvody, které nám byly sděleny na obrazovce, tak jsme pochopili, že ani jeden z těchto důvodů není pravdivý. Proč? První důvod pro záchranu občanů, sami předkladatelé v tisku 956 přiznávají, že k tomu je určena spíš a není ohraničena jaksi ústavou policie. Zdůvodnění, proč policie ještě není tak hodná, že není na to vybavená, což si myslíme, že je nesmysl. A co se týká otázky rychlého vysílání vojsk, byl důvod, že to chtějí mít možnost realizovat během 24 hodin. Jestliže si vezmeme, že se účastníme od roku 2006 spoustu misí, tak důvod, že by nemohli vyjíždět naše rychlé složky rychlého nasazení do zahraničí, je nepravdivý. A co se týká 24-hodinového limitu, tak je jasný, že
tato otázka se dá lehce posoudit, i když si vezmete materiál, který oni předkládají, ve kterým sami tvrdí, že to je pro účel například zhroucených států. Neznáme stát, který by se zhroutil během 24 hodin. Takže záminka, že by to mělo být kvůli rychlému nasazení během 24 hodin, tak je nepravdivá. Takže tady máme dvě nepravdivé tvrzení, to znamená první tvrzení pro záchranu, k tomu máme policii. Druhé tvrzení máme, že je zapotřebí se rychle naše vojáky k zhrouceným státům. To je smyšlený důvod, nehledě k tomu, že tyto věci se dají řešit úplně jiným cestou a existuje na to humanitární právo, existuje na to mezinárodní právo. Když jsme uvažovali, co je záměrem takovýto změny ústavy, tak jsme došli k závěru, že společnost není informovaná o pravdě a jediný důvod, který jsme tam našli, je, že je zapotřebí zlegalizovat bez nějakých zásadních důvodů pobyt cizích ozbrojených sil u nás. S tím nikdy souhlasit nebudeme, to stejný příběh jako o radaru, kdy chtěli, aby tady byla radarová základna, americká radarová základna. Při dobré paměti pan Vondra to definoval slovy: mně stačí, když tady bude jedna noha amerického vojáka. Nebudeme souhlasit s tím, aby tady byly na území České republiky jakýkoliv nohy cizích vojáků. Budeme proti tomu protestovat, nenecháme si to líbit. Je to teda naše právo a je to právo zejména voličů, aby si sami posoudili, jestliže poslanecká sněmovna, poslanec, který má být zvolen, navrhuje změnu ústavy pro potřeby cizí armády, tak podle nás takovej poslanec, kandidát do poslanecké sněmovny je nevolitelný. Iniciativné základnám si chtěla ověřit, jak dalece poslanci vědí o problémech, o kterých mají hlasovat. Obrátila se na poslanci s výzvou, aby reagovali, že nesouhlasí se zařazením určitého bodu, který se měl projednávat v poslanecké sněmovně. V tomto případě to byl teda bod 900, sněmovní tisk 956, který je předmětem právě změny ústavy článku 43. Tak jsme si chtěli ověřit, jak dalece poslanci o něm vědí. Zjistili jsme, když jsme oslovili jednak písemně, jednak před poslaneckou sněmovnou, že o tom bodu v řadě případů nic neví, že se k ním z rozhodnutí třeba i poslaneckého klubu nedostal. Další krok, kterým jsme se rozhodli, teda je zastavit projednávání něčeho, o čem zaprvé poslanci neví, a za druhý o tom neví hlavně veřejnost, protože změna ústavy se netýká poslanecké sněmovny. Změna ústavy se týká zejména veřejnosti. A tak jsme je vyzvali. Vyzvali jsme několikrát k tomu, aby bod neprojednávali. Aby to nejdřív projednali s veřejností, aby to projednali mezi sebou. A tady jsme si vlastně ověřili, že změnu bodu 43, článku odstavce 4, vlastně je v zájmu úzké skupiny lidí, což je pro nás zcela nepochopitelné. A vlastně svým způsobem to rozhodnutí, které oni, nebo tu změnu, jak média říkají, že to je zjednodušení, tak vlastně tu změnu oni provedli ve prospěch vlastně malé skupiny lidí, přesně řečeno vlády. A z vlády zase máme ověřeno, že k daným problémům, a můžeme předložit stanoviska jednotlivých ministerstev, oni k tomu problému vlastně se ani nevyjadřují nebo neví v rozsahu, co to znamená. To znamená, že v tomto okamžiku ten problém otázky konkrétně k nasazení nebo přijmutí cizích vojenských sil do České republiky rozhodují dva lidi, premiér a ministr obrany. Takovýto přístup je zcela nepřijatelný. Vážení diváci, při rozboru novely článku 43 Ústavy České republiky lze vysledovat zhruba 15 problémů nebo balíku problémů. Jde o problémy z podstaty změny ústavy, problémy vyplývající z širšího kontextu této novely, problémy procedury s projednáváním návrhu změny.
Z první skupiny jde především o vysílání na mise. Ústava žádá souhlas či výzvu mezinárodní organizace. Ale jaké? Vždyť přece jedinou legitimní organizací k tomu je Rada bezpečnosti Organizace spojených národů. Nikoli NATO, nikoli OBSE. Další balík problémů je spojen s průjezdy a přelety. Je třeba je znát předem, aby šlo skutečně o cvičení a nikoli o bojové přelety a přesuny na místa bojů. Třetí je pobyt cizích vojsk v České republice. V případě, že zde budou vojska válčícího státu, stane se Česká republika legitimním válečným cílem. A i v míru bude cizí vojsko vlastně nebezpečím pro naši suverenitu. Dalším problémem je řetězení misí a průjezdu a průletu, kterým vláda obchází parlament. Z těch dalších problémů. Novela ústavy umožňuje vlastně zkrácení přípravy války a dokonce i riziko, řekl bych, nočního rozhodnutí, kdy se probudíte už do válečného státu, ačkoliv jste usínali ve státě mírovém. Je zde riziko, že toto rozhodnutí udělá úřednická vláda, ačkoliv nebude mít žádný mandát z voleb. Slova o tom, že jde o zásah na ochranu občanů České republice v zahraničí, od toho je policie nebo zvláštní jednotky, a nesmí se přitom, jak novela předpokládá, porušovat mezinárodní právo. Dalším problémem jsou cizí vojska a legionáři v armádě České republiky. Jsou to riziko pro vnitřní bezpečnost a pro svobodný vývoj České republiky. To, co novela neřeší a co by měla řešit, by měl být mandát od parlamentu pro vládu ke konkrétnímu pružnému rozhodnutí v konkrétních problémech, které lze definovat, a mandát pro to při napjaté mezinárodní situaci. Co by též měla novela řešit, je to, aby armáda České republiky působila v bojové součinnosti pouze a výlučně s těmi státy, které uznávají jurisdikci trestního soudu Háku, který projednává válečné zločiny a zločiny proti civilnímu obyvatelstvu. Co by se také dalo ještě řešit, je vysílání na mise záchranářské a zdravotnické, kde má Česká republika určitě rezervy, protože živelních pohrom na světě je stále více a více. Z problému kontextu se lze zamyslet, a je to potřeba, nad stávající obranou schopností armády České republiky a vůbec občanů České republiky. Především v případě mladých, jejich chápání vojenského výcviku a jejich povědomí o bojovém nasazení za války. Novela je útokem na demokracii, oslabuje volenou reprezentaci a posiluje moc výkonu. Z těch procesních záležitostí jde vlastně o procesní intriky s přípravou této novely. A také o přehazování zodpovědnosti mezi vládou a parlamentem v tomto ožehavém problému. Nechte se přitom odvést od tohoto problému, od této novely, dvěma jinými záležitostmi, které se týkají bezpečnosti a zbraní. Jde o směrnice Evropské unie o zbraních a střelivu a o ústavního chovance. Novelu nebo návrh novely ministra vnitra o držení zbraní, které je přitom již dostatečně ošetřeno stávající běžnou legislativou a judikáty. Možná, že ze strany ministra jde právě od takzvaného bílého psíčka, který má odlákat pozornost, zaměřit média a občany na tuto dál než vyřešenou záležitost a odvést jejich pozornost od novely, která se týká všech 10,5 milionů občanů České republiky a která může způsobit statisícové obětí na životech. Způsob navrhovaných změn v České ústavě, o kterých tady mluvíme, ve svých důsledcích znamená rozkládání demokracie. Nutnou součástí demokracie je totiž politicky informovaná, aktivní, vlivná veřejnost. Ale česká veřejnost v tomto případě není ani informovaná, ani vlivná. Nesmíme zapomenout, že v české ústavě článek číslo 2 máme, že zdrojem veškeré státní moci je lid. Každá politická moc, včetně té naší,
se snaží co nejvíce zbavit kontroly veřejnosti a to nesmíme dopustit. Každá politická moc, která je nekontrolovaná veřejností, je začne zneužívat proti veřejným zájmům, proti obecnému dobru. Nedemokratické státy a ty státy, které se sunou k nedemokracii, potřebují nepřítele. A kdo je v tomto případě nepřítel? Veřejnost má právo vědět nejen, kdo je nepřítel, ale má právo na důkladný rozbor situace a vysvětlení, proč ten či onen určitý objekt je nepřítel. Ale to se zatím české veřejnosti vůbec nedostalo. V poslední době, možná v posledním roce, je možné pozorovat, že pojem demokracie se používá čím dál méně, ale pojem populismus čím dál více. A to s negativním obsahem, jakoby potřeby veřejnosti a hlasy na obranu jejich stanovisek, jejich názorů nebyly legitimní, anebo dokonce nebyly důležité a politici si jich nemuseli všímat. Naopak demokracie se týká úzké součinnosti veřejnosti a politické reprezentace. V demokracii politikové musí brát a berou názory a potřeby veřejnosti vážně, ale vzhledem k tomu, že to v současnosti tak není, tak je potřeba, aby veřejnost byla aktivnější, aby se brala za to, co považuje za důležité a co je legitimní. Naše současná vláda mění ústavu. Zase. Ostatně jako všechny ostatní vlády před ní. Naše ústava už je trhací kalendář. Co s tím asi máme dělat? Nikdo se s námi o tom nebaví, nikdo to nediskutuje. Víte, co je největší průšvih teďka? Ten článek 43, který se má změnit, se týká ozbrojených sil. A netýká se jen tak ledajakých akciček, ale jde o to jednoduše z nařízení vlády vysílat vojáky ven bez mandátu parlamentu, který bude potom následně informován, a nebo dokonce cizí vojáky cizích mocností na naše území. Jak se vláda rozhodne? Máme parlamentní demokracii. Tak jen tak mírnix, dírnix jsme opustili základní princip schvalování války na území parlamentu. Režim v naší zemi se změnil v roce 89 na ten náš současný. Víte, co je zarážející? Jsme okamžitě začali válčit. Uvědomili jste si to někdy? My jsme se poprvé jako Československo zúčastnili války hnedka v srpnu v roce 1990. Ta naše válečná historie pokračuje. Jsme sice takový světový nímandi, posíláme tuhle 10, tuhle 20, tuhle 300 vojáků. Jenže agresivita světové mocnosti, nemusím ji teďka jmenovat, narůstá. Následovaly mise po UN na Balkáně, SFOR, KFOR, tam jsem se toho zúčastnil, protože jsem vlastně dneska válečný veterán a měl bych mít válku rád. Ne, já se války bojím, jen tak na okraj. Jestli si vláda myslí, že to má mít jednodušší s vysíláním vojáků ven a s pozýváním cizích armád k nám, tak to se strašně plete. Takhle by to být nemělo. A nevede s vámi ani debatu, ani se mnou. Nikdo se neptá. Ve sdělovacích prostředcích to nevidíme, jak zásadní věc se v naší ústavě má změnit. Bavíme se o válce. Teď vás možná překvapím. Myslíte si, že bych poslal své děti do války? Musím se vám přiznat, poslal. Ale do obrany. Rozhodně ne, do útočné. A tam se posunujeme. Tam se pořád posunujeme. Změnou ústavy se posunujeme z obraného statusu naší armády do útočného. A to je všecko. A já nechci, aby moje děti umíraly jinak, než při obraně vlasti, když by to bylo nezbytně nutné. Rád bych teď vysvětlil především vám mladým, kterým je 30 a méně let, že to, co se nyní děje s českou a nejen českou armádou, že je především o vás. Kdysi bylo mezi lidmi dobře známé slovo původem z němčiny Kanonenfutter, neboli maso pro děla.
označující špatně vycvičené a vyzbrojené vojáky, určené především k likvidaci a k zaměstnání nepřátelského vojska. A tímto kanónem futrem máte být nyní vy. A právě vy, kteří si myslíte, že se vás politika netýká, kteří nemáte vůbec žádné skutečné povědomí o tom, co se v současném světě děje a co se děje na tom globálně politickém hřišti. Právě vy, kteří se nezajímáte o politiku, o NATO a o to, jak v současném světě vznikají války a kdo, jak a proč je vytváří. Musíte se podívat, kdy a jak vzniklo NATO a kdo, jak a kam ho řídí. Musíte začít u pochopení toho, že v naší zemi, stejně tak jako v Evropě nebo USA, reálně není a nikdy nebyla skutečná demokracie. To je systém, ve kterém by občané reálně řídili svůj stát ke svému vlastnímu prospěchu. Současné systémy parlamentní a zastupitelské demokracie totiž byly vytvořeny za účelem přesunu feudální, církevní a korporátní moci do skrytu, aby za sebe nastrčili politiky a politické strany. A strany zastupující vůli a zájem lidu se prakticky nikdy v západním světě nedostaly k moci. Šanci na zvolení tak mají díky ovládaným médiím vždy pouze ti, kteří jsou řízeni těmito neofeudály ze zákulisí. A když se podíváte na stav demokracie v našem státě, tak jako pouhý volič máte pramalou možnost v této zemi něco ovlivnit. Vždyť víme, že i vstup naší republiky do NATO byl dílem politiků a nikoliv nás občanů. Ani NATO samo o sobě nevzniklo jako výraz svobodné vůle občanů západní Evropy a severní Ameriky, ale jako projekt mocných a bohatých k ochraně jejich mocenských zájmů. U založení NATO byli stejní lidé, kteří o pár let později založili skupinu Bilderberg, jenž až do dneška slouží ke koordinaci bank, korporací, politiků, aristokratů, médií, státních institucí a nadnárodních organizací. A stejní lidé se též podíleli na financování německého nacismu. Každý rok se na konferenci Bilderberg objeví někdo z vedení NATO, ať už samotný generální tajemník nebo někdo z nejvyššího vedení, a to společně s představiteli bank a zbrojních korporací. I když oficiálně začaly operace pod hlavičkou NATO až v 90. letech válkou proti Srbsku, tak vždy to byly státy NATO, které útočily na jiné země. A to navzdory tomu, že podle zakládající smlouvy NATO se jedná o obranou alianci, která své kroky má konzultovat s Radou bezpečnosti OSN. Ale vždyť už ani nemůže být předloženo více důkazů o tom, že všechny války, do kterých se NATO pustilo, to jest válka proti Srbsku, Afghánistánu, Iráku a Libii, a k tomu skrytá neoficiální podpora Islámského státu, byly započaty na základě vylhaných důvodů, a jednalo se tedy o válečné zločiny se vším všudy a s tím, že nesou pronásledování lidé, kteří tyto zločiny odhalují místo těch, kteří je spáchali. Nenadarmo byla zkrátka NATO přejmenována na Severoatlantickou teroristickou organizaci, protože NATO má skutečně na svědomí největší počet mrtvých, to jest více než milion, a k tomu miliony uprchlíků. Země NATO nepřetržitě vyzbrojují diktátorské režimy, které otevřeně podporují Islámský stát, to jest Saudskou Arábii, Jordánsko, Katar, Bahrajn. A Islámský stát dokonce podporovalo až do nedávna Turecko, to jest členský stát NATO. A tahle ta nekontrolovatelná, neovladatelná organizace skrz naskrz plná psychopatů, masových vrahů, chamtivců a mocichtivců má být zárukou naší bezpečnosti? Před kým? Před Ruskem? Před Ruskem, které zachránilo Krym a Donbas od zkázy, ve které se nyní topí celá Ukrajina? Před Islámským státem, který pomohlo NATO vytvořit? Nebo opět před Ruskem, které rozhodujícím způsobem pomohlo Islámský stát zastavit? Vydávat NATO za obranou alianci a Rusko za hrozbu může dnes jenom úplný hlupák nebo profesionální lhář. Vy, mladá generace, jste bohužel vyrostli v jednostranně zaměřené, amerikanizované kultuře, ve které všechno ze západu
je dobré a vše z východu špatné. Nemáte možnost porovnání. Většinou ještě nenesete tíhu zodpovědnosti za vlastní život a nedopadly na vás plnou vahou negativní důsledky společenského systému, ve kterém nyní žijeme. Jste učeni, že válka je normální, ale nejste připraveni nést její důsledky, mezi které patří třeba i příliv migrantů. Jste učeni, že Rusko je nepřítel, ale přitom ve světě bojuje se skutečnými zločinci a pomáhá nastolit mír. Jste učeni, že USA a NATO jsou naší záchranou, ale přitom mají na svědomí největší počet válečných zločinů. Jste strašným způsobem manipulováni, aniž byste měli skutečné znalosti o chodu dnešního světa. Doplňte si je. My, kteří tvoříme nezávislá média, vám je přinášíme až pod nos, až na vaše obrazovky. Právě proto jsme označováni za údajnou bezpečnostní hrozbu a jsou proti nám vytvářeny nové úřady, protože narušujeme válečnou propagandu NATO. Lidé, kteří rozhodují o budoucnosti NATO, nemají problém pár let počkat, než světu připraví další bezpečnostní krizi nebo otevřenou válku. Mezitím budují základny, vyrábějí a vynalézají nové zbraně, masírují obyvatelstvo od dětství propagandou, vymývají a nakupují mozky, korumpují média a politiky a přizpůsobují politické systémy svým potřebám, tak jak se to právě nyní děje v České republice. Připravují si struktury na to, aby, až bude vhodná chvíle, mohli zavlet k dalšímu útoku pod falešnou vlajkou, k další propagandistické tsunami, k další komedii s jednáním Rady bezpečnosti OSN a k dalšímu útoku armád NATO na údajného nepřítele. Klidně si počkají, až nebude americkým prezidentem Trump a ruským Putin. A co vy? Chcete být oním kanónem futrem v další nesmyslné válce pro zájmy mocných? Nebylo by lepší svět řídit směrem k míru? Vždyť války byly vždy v zájmu pouze několika málo psychopatů a nikoli v zájmu všech těch obyčejných lidí, kteří válku nikdy nechtěli. A co chcete vy? Válku nebo mír? Smrt nebo život? Utrpení nebo radost? Strach nebo bezpečí? Podívejte se tady, jak se kteří politici chovají, jak mluví, ale především, jak u klíčových zákonů hlasují. Podívejte se, kdo hlasuje pro mír a kdo hlasuje pro válku. Děkujeme za váš čas a za váš zájem o bezpečí naší země.